Tak máme hvězdu. Nejdřív jsme dostali laternu. A teď máme hvězdu. Vánoční hvězdu. A letadlo letí na obloze. Podívám se teda na ulici. Tady stojí autíčko. A už máme i na přes ulici máme výzdobu. No tak to jede autobus, jede kolem. Tady máme hvězdu. Tady jezdí auta. Tady jsou dvě okýnka. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow,